Kulturní komise zastupitelstva obce Běrunice uspořádala v sobotu 16. dubna 2016 další ze společenských setkání občanů, tentokrát pod názvem A léta běží vážení. K vidění byly historické fotografie a starší záznamy videokroniky ze života v našich obcích. V dobré náladě hrála kapela Tox Jardy Trnky, nechybělo ani taneční vystoupení Sdružení občanů Běrunic. Yeah.
Thank you.